Tak děti, než začneme hodinu, potřebovala bych, aby někdo z vás zanesl tuto třídní knihu deváťákům. Hlásí se někdo? Ale nebojte se, děti. Vyberu třeba tebe, Marcelina. Zanes. Tak jo. Dobrý. Stop! Je tu nějaký prvňáček! Já se moc omlouvám, že ruším, ale já jsem jenom donesl třídní knihu paní učitelce. Myslíš tam té učitelce? Co to máš na čepku? A proč máš vlasy jak žalud? Oholit. Cože? Pojď, vyholím ti tam kokota.